že v buržoázní společnosti vznikají s rozporou triedy, které jsou tam, vznikají takéto tendencie, to chápeme. Ale že by světovost našich umělců, kulturních pracovníků byla v tom, že tyto rozkladné úpadkové myšlenky vznikly v inom triednom prostředí, má transplantovat na naše podmínky a otravovat tím našich pracujících, tak tu je nějaká zvrátenost. Lali sobě hlinám, lidskou hlostu byli ty rodiče mý, se tvář se naučili. Rudí bastardi, rudí bastardi, rudí bastardi, táhněte z mýho života. Rudí bastardi, rudí bastardi, rudí bastardi, táhněte z mýho života. Tehdy za metr rozlezli se všude, ta hustá jako vina, a já se marně ptám, či je to vlastně vina? Rudí bastardi, rudí bastardi, rudí bastardi, táhněte z mýho života. Rudí bastardi, rudí bastardi, rudí bastardi, táhněte z mýho života. Demokracia!